Dvě skladby, nikoli tedy klavírní, ale básnické, liricko-epické skladby, knihy, kterou drží Arsenij, ale je zde připravena, zde ji vidíte hmotně, mám pravdu. Je to druhý křest letos, takže plodný rok. A co vy dnes uslyšíte a uvidíte? Úryvky. Z první skladby Erika Ulricha, čtvrtá kapitola, návštěva. A z druhé skladby Kovboj v bílém, třetí kapitolu o kovbojovi samotném. Je to na motivy skutečných postav a míst. V první skladbě zaregistrujete místa z Prahy a v druhé skladbě z mého rodného města. Uprostřed to rozepneme slavnostním křtem, jak je mým zvykem. Vše bude připraveno. Já jsem rád, že kavárna liberálně poskytla prostory pro tento bohemský podnik. Jsem rád, že zde můžu uvítat mistra, nyní osvětlovače, ale jinak. Klavíristu, taktéž z Nymburka i Jiřího Chvojku. Dobrý večer. A sám sebe, Aleš Mistař, moje maličkost, jinak jsem učitel češtiny profesí, ale teď přednášeč. A mě nezbývá, než vás zde přivítat a poděkovat, že věnujete středeční večer poezii. Dále se to poezii nazývat. Ještě ano a popřejeme příjemný poslech. A navštívil svou dvorní dámu, svou lásku, vysoko v podkroví, v myšlenkách na déšť. Hříšně dlouho, možná 100 let, postával jsem dole, ve zvonku jsem viděl letninový knoflík její blůzky, nebo náušnici, kterou ztratila v souhvězdí Lyr. Teď obě rozepíná. A zatímco jeden můj stisk zachvěje zvonkohrou podkroví, údery Ludmily duní mou v hrudí. Poznám tě, dušinko, po letech. Jsem připraven tě obejmout po té dlouhé pohlce, ve které jsem vzpomínku na tebe zavřel jako housle v jamorovém dřevu. Zvonek naléhá, pak dveře povolí. Yeah.
zasece svýho zábradlí, se stvoly pod kroví, kde bydlí ona s oblaky. Na jednom z nich jsem ji miloval, 10 prsty jsem zkoušel hrát, co touha pro ně naskládala. Její tělo bylo dobře laděné a vydávalo tón i přes mou nemotornou hru. Stoupám nahoru a cítím se být deštěm, který poručí si pršet do oblaků nazpět. Ale ocitneme se ve stejném nebi jako tehdy. Poznám v ní tu ženu, jež mě zvábila, abych dolil lampu slovu krása. Zasvítí, až zbloudím, zas mě zdrásá její líbezná i krutá křesila. Její půvab ve mně, kdesi, nedávno? Ne, je to roku víc, už se dal měkce, houpem holubic, všem strakům navzdor na útesy. O tvář se jí mohla opřít obloha, pohledem by srazila moc moří do studánky sněhou, která hoří po desítkách mužská srdce nebohá. Řeči naskakuje husí kůže. Verš. Znáš ho? Jazyk rozvolní a hned zas váže. Z hůru ti hrst květů nesu v pochybách, že z básní dřívějších jen rýmu dostaneš. A pak začal klíč chroupat zámek. Přišlo trojité zachrastění. A pak nadechl jsem se očima a hvězda vyšla na horizont schodiště. Dobrý den. Můj údiv stojí ve dveřích a svolává ta slova, která se mi zatoulala, když zastínila si je. Jedna z mála, lásko, tak vlídná najednou, i rouhavá. Strom úžasu však raší vteřinou a čeká úrodu. Zda přineseme si na ní koš, arty už nesplynou, bez sedby setkání žně budou němé. Ale přece dobrý den, aniž to pozorujeme, je minulost přivolána politkem. Jenž zkousl perlu. Teď, vysoko v podprvním bytě, na dřbety střech, pod bříšky oblaků, kde jsem ji miloval. Pojď dál. Před síni se také poledne smráká kumlem kabátů, kdy naposledy sněli siluetu z úplých ramen. Pod zrcadlem kudřenkový les, odkud se k ní bere denodenně štětičkové zvíře šílenství. A očekává ji a neví samo, jak by ji vyprostilo z pasti, která splatila. Postřehla můj pohled a říkala, že je připravena, kdyby se náhodou v říjnu rozvoněly lípy, slisovat mezi rty jejich krutý jed, s někým jej vypít, aniž by zuby skřípala. Kdyby jí zvonila hrana už za hranou, je připravena do hrsti vášení vzít, prohořet od hlavy k patě a nechat se rozprášit v cizích dlaních na slunci tak prudkém, že by vidět nebyla. Jak ráda by se neviděla. A pak mi vyprávěla. Talíř od svatby ještě říčí ve spáncích, že by si léta potom nejraději hlavu rozbila a vzpomíná na jeho nejsilnější slib, který by ty střepy ještě slepila a nenachází. Musí myslet na štěstí své kamarádky, jež v tušení zimy nejtuší stačila zapřáhnout za vlaštovkami, raději pozdě než nikdy poprvé začepena. A já? Každý má právo na štěstí.
také nosím prsten, okůvek, ale ten by svázal spíše létavici, než by přitáhl zpět mého Don Juana, kníratého nad slunce. Když si s pousmáním posunula prsten výše, viděl jsem krvavou rýhu za kloubem. Kolikrát chtěla ten okov zahodit do nejbližší studně, po směru pláče, a už si nenabral. Co vůbec manžel? Zbláznil se do nějaké gazely, když se mu do slabin se běhly sliny. Kolik je to? Rok? Dva? Tři? Desetiletí? A vůbec manžel? Pojď, něco ti ukážu. Svatební fotografii, kde byla oblečená do lilí. Družičky chytaly prsty nevinnost z jejího závoje, to ještě nevěděla, který vichr si z ní začne trhat, do jakého bláta skloní se, aby ji ten druhý vzal na milost. Ale on si ji vzal. A potom, s důsledností, se kterou vyvykláváme povolený zub, povoloval jejich pouto, až se vyvlékl. A tehdy ještě nevěděla, kolik ji bude stát sil být bílou velmi postroji. Přežila mnoho let, po která z ní bolest tanula tak přirozeně jako voz ze zapálené svíce. Její muž v ní spíše viděl strom, který prosí bouři o ránu. Přes den ty rány schytávala a v noci měnila se hlavu na jezeře pod chrámovou lodí státu opery. Měl její slávy pokrm. Jednou odešel a ani dveře nestálo mu za to zavřít za sebou. Klíč nechal ve schránce. Nejsmutnější psaní. Těžkou poušť po sobě musel zanechat, když poprvé vykřikla pít. Podíval jsem se jí do očí a přesvědčil se o tom, že nosí nebe pod čelem. Tam holubice plachost vnášejí. Zatímco šel mi spí, panenka, a vidíš, probouzí se, v řasách se jí cuká zvíře šílenství. Prokletý kram. A tolik mi schází. A proto nechávám naději zvířka otevřená, protože vím, že se mi vrátí, aby mě probudil právě tak, abych nepadla na znak, a ještě se vzpřímila a mohla jít dál. Na to vstane, běží ke skříni a zatáhne za brzdu nejspodnější zásuvky. Úhledně svázaná psaní se jí svezou naproti kolenům, pohublím jako součky pořezané jabloní. Teď bude ty listy neurvalé rozbalovat a sypat si do očí piliny těch písmen kdysi hořlavých. Proč jsem je dávno nespálila? Dým z krvu již štípat nemusí a slzy už jednou uschlé se vrátí, aby vyplíštili znovu z jejich očí. Kdybys tu, drahý, byl, kdybys mě viděl, svázal mě polipkem, dal mi pár křídel, kdybys mi ruku dal, strpně, zpět na zem, kdybys řekl, lásku, jsem s tebe blázen, žízeň bych neznala, ale teď musím pít. Usadil jsem ji do křesla a nabídl jsem, že připravím kávu. Kouřové signály nás obě rozmluvily. A přesto jsme ucítili, jak na nás osamělost volá ze všech poutů ústy dutnými a vytrahlými. Ukázala rukou a vedla mě, hradní paní zříceně, průvodkyně po svém neštěstí. Proto začíná už rozum ztrácet. Osamění je můj vládce. Já jsem smutnou paní těchto míst. Po
Optal jsem se, jestli se jí nestýská po náručí, doticích a lásce. Jsem už dosti otevřenou knihou, umíš číst? Vždyť víš, někdy je plno touhy za okny, na pusté nebe se vhrnou v mračen, jsou těžší než olovo, které nic nevěstí, krom toho, že vášeň před náletem zatemňuje mysl. Erika vyhlédne z okna a řekne si, něco musí být na spadnutí, kdyby jen list kalendáře, nebo krupobytí. Ne, chci zmoknout od politiků, chci holé štěstí nechané v tom dešti. A kde jsi ty, který mě vyslékáš, jsem pastvou doteků, dej pár z příška svých prstů na mé tělo napjaté. Je ladné, ladem ale neleží. Hrajte na má lítka, hřebečkové, osmělujte se, rozpršte se po mých prsou, braníci na dosti zjízd, načrtněte brázky. Až budu nahá, od důlku na hrdle, maličku nohy, pak teprve obléknu si déšť. Odmlčela se, když popadla dech ztracený ve srázek představ, pokračovala. Víš dobře, kdo se stává po čase přítelem osamělých. Víš, mé rty se vždycky chtěly lípat častěji, než motýl v létě se dá ke květu. Poslední léta, není-li koho, opoušejí sklenku. Vidíš, i tady, v podkrovním bytě zrodilo se nerozbitné přátelství. Zatím jsme pili kávu. Ona vzala do rukou foto svého manžela a svěřila se mi. Zas hledám muže na nemožné adrese. Mám oči vzhůru, nevyznám se v nebi. A zkouším chvíli být a chvíli nebýt. Nádech a výdech. Kam mě vítr ponese? A kde je on? Zda měl by zapotřebí mé rty vzít do zubů a v strmých útesech svých žeber přijít. Vím, že mé tělo najde se, ta víra vyrvala by z kříže hřeby. Proč jsi mě opustil? Dřív u nás byli dva. Co spojil Bůh, to člověk nerozdvojí. Prý, věděl jsi, jak bolí přetnout zaživa slib, i když mrtvý po milostném boji? Ať třeba zjistí, kde jsem lechtivá. Muž přijde, zas budu s ní o záhu. Držela tu fotografii, jak průd, který si šetříme do horších časů, ačkoliv už byly zlé. Ale já jsem šetřil slovy. Chystal jsem se k odchodu, poznala to v cuknutí mých ramen a v očích, které zašilhaly po dveří. Zachytila mě. V tom okamžiku beznaději, už dlouho vřímající v dutých ústech koutů, smíkla s ní v prudkém porivu. Euridika se přimkla těsně k mé paži, její vlasy splývaly mi do klína, jak dlouho už v ní žal král na zlomené stéblo. Teď všechny rány, ze kterých by slzy mohly péct, rázem zotvíral. Začala štkát a pláč nabíral lem jejího dechu. Poté škubl a jako by byl její rovnou řečí, plakala a trávu vytrhávala spod kopyt jednorožců a svým neštěstím se žítila ke koncům pohádek a stále plakala a plakala. Vábila oceán a tělehne na mou hruď na dlouhé hodiny a 700 mil bylo do odlivu, když nabral na síle ten plášť a stal se živlem o sobě, podtínal jí nohy
a mě o řeč okrádal a bral mi od úst záchranné kruhy slov. Začarované kruhy slov. Plakala a na opačném pólu času zahrady se rvaly z beder krokusy a zuřivě se odpíraly jaro. Nářek překřikoval ptáky, zpěvavé i dravé. Ona stále plakala, až kolonády pukaly v kloubech kaštanů. Dál plakala a mušle z jadranu na policích zoufalství začaly rodit perly. Tolik plakala, že čalouníkům za západem slunce šedivěly vlasy. Hodil se jí záchranný kruh slov. Začarovaný kruh slov. To ještě není pád, po které nelze vstát. Ikaros tisíckrát zahynout může, v zahradách vyrazí vždy znovu růže. Jsi jedna z nich, musíš rozkvétat. Ona však neposlouchala a mezi posledními vzlitky na mě šeptem volala. Neodcházej, labutí jezero, pověz, máš také dno? Odrazím od něho, poprosím o návrat na slunce slávy a do rukou muže, který mě skryje rád ve stínu za něho. Už nebylo tím, které ji milovalo kdysi před 5 lety na hřbety střech pod říši obletů. A tento zvon si nedovedl vzpomenout, jak zvonit mělo by. Pohladil jsem ji zmateně, každým prstem zvlášť, jako sklíženým hřebenem. A šel jsem. Jen srdce s ní kupeny plíštily mezi mými prsty, jak hladil jsem zábradlí a vybrkával na něm rozsudek. Napíšeš o ní. Dal jsem se večerní ulici, která už chystala kulisy závěrečné действий. Přeji této sbírce, ať najde mnoho vnímavých čtenářů, kteří se třeba o studii jejich postav inspirují a buď se nechají odradit, nebo půjdou v jejich šlépy. Ale jděte ve stopách poezie, protože to stojí za to. Sbírko leď. Ještě někdo z Nymburka?
Někdo ze školy musí kolega. Tady máš kolegy. Ale já... No tak. Děkuju. Kolegyně. Děkuju. A je to vše, no tak na zdraví a užijte si ještě kratší dlouhou polovinu večera. Zdraví zpět. Na zdraví. Vyhodno, pivu. Se vděkem zde vidím učitelský sbor u více studentů. Na tomto stole se odehrají autogramy ve čtyřech barvách. No a mě nezbývá, než popřát mnoho sil a trpělivosti do kratší druhé části s kovbojem bílé. Country Saloon. Dlouhá léta bydlel s matkou ve městě v jednom z nejstarších domů s malomocnou omítkou, ve které si cihly vyprávěly o vichřicích. Netajil se tím, byl na to hrdý, neobvykle tlumil hlas, když mluvil o mamince. Proti jeho pochodním ona byla svíce. Plamen s plamínkem. Spolu plašívaly můry, které rodily se ze samoty. O matku se trpělivě staral. Mnohdy starala se ona o něj. A to více. Brala si jej za rukojmí lásky, která byla tolik bez hranic, že svazovala. Často střídal povolání. Nejraději býval kastelánem, ale v Nymburce mu scházel vhodný burg a tak byl strážním vybydlených objektů i vybílený. Zbraň nenosil. Měl knoze stříbrného vlčáka, tak řečeného vlka. Jeho bytí přecházelo v tepny páníčkovi duněním. Nepokojná krev na hlídkávce jej táhla ke srubu do milovaných jeseníků. Hory zasněžené, jako on byl zasněný, měl rád, když o nich vyprávěl, když mu přeskakoval po kočičí tlapkách hlas, když se ty stromy do zimy dostaly bez oděvu a když bylo slyšet jejich duše pod průsvětnou kůrou. Když s každým mohl promluvit a dívat se mu do očí vstávajícího dne. Jestliže se ptáte, měl za život mnoho žen, které zažehly v jeho ohni po jazyk víc. Když o nich vyprávěl, hlas mu přeskakoval, jako by je v duchu stále hladil po vlase. Měl oči slzavé od dýmu vzpomínek, ale tou jedinou a pravou byla volnost. Ty se nikdy neoženíš, ani kdy bys neměl, říkávali mnozí. Někteří už věděli, co říkají. Přátelé by potřeboval. Lepili se mu na srdce z medu
cupované v rozhovorech na něm. Přátelé, kteří nebyli na jedno kliknutí, ale ty na podání rukou, sklenkou cinknutí, co měli ucho otevřené jeho svěřování mimo kovanou mříž spovědnic. A zpěv jim nebyl cizím slovem. Dařilo se mu je i nestrácet. A když je pozval na svůj ranč, vraceli se k němu cestou přes půl vlasti, stejně planoucí do poezie vymrštění z ostrých zatáček života, podivně přetékající, jako on. Na loukách za městem, mezi hypermarketem a říčkou, místo raketové základny rozmístil maringotky, kolem ohniště rozestavil křesla a konferenční stolky. Nevím, jaká skládka jej zásobovala, ale vstyčil tam i totem, na něj pověsil basketbalový koš a lepku Google. Jestliže se ptáte, děti neměl. Možná proto choval na ranči plyšovou zoologickou, vykrmenou prachem na 100 roků dopřed. Návštěvám plyšáky ukazoval rád a s dojetím na bilne. V maringotkách podivností s výbavou navezenou z country salonu, co rozpadly se dávno, tenkrát na západě, spávali nocležníci na kanapích, přidušeni kupou polštářů, osvíceni plavou stráží petrolejek. Před AVI s amputovanými koly, vana z koupelny, spreta ze sudu, kterou pokořila kladiva, studni na provaze, vědro místo lednice a jahodová plantáž u vstupní brány. Táhlo ji matka zřídila a sázela a plela v teplákách, vždy trpělivě schrbená. Zatímco za lukami, bujkách města, lidé si do obýváku zavěšovali falešné luny, které do ulice stíny házeli a dobývat se nenechali, leda, že by je sami dobili. Kruh přátel od Červené řeky, od kovboje v bílém, každý pátek okresloval ohniště, sedali v otočných přeslech pod širákem, na vidicích špekáčky do sebe družně prkali, sahali pro nápoje na vychladých stolech. Kmitál orchestrion, lahví ubývající a sklenek dolévaný. Kovboj v bílém mezi svými vlády, paní královskou mu byla kytara, pomuchlaná od jeho lásky, jak i tiskl z hrůdy, jinak by nevyrážel hlas a nedržel by ze stromových akordů s hradbou hlasného zpěvu daleko od sebe tu věždbu laviny, která už se ptala z kulinu duši, kudy. Každý ale viděl jen kovboje v bílém, stal se pojmem, pojivem, guru, utužitelem, otcem zakladatelem. Občas žil tak naplno, že marně hledal by prázdněné číše sopek, jimž by mohl dolít, ale občas pohár musel přetést. Někdo se popálil, ale to se rozumělo samo sebou. Odpouštěli mu a říkávali, to je přece kovboj v bílém, ber ho tak, nebo se vyhýbej. Najednou se zamiloval, našel novou propast, do které se vrhat s nadějí, že ji naplní. Měha jej drtila na prášek štěstí, až byl sám na prášku. Snil a básnil, že je odhodlán s ní nejen spát. Snil
a básnil, až si lásku uhnal. Chtěl, aby mu byla věrnější než zápal plic, který jej kdysi mládí opustil a nechal žít. Myslím, že bychom to mohli hrát ještě jednou bez toho větráku. Ale myslím si, že publikum se pít. Větrák symbolicky zmlčí. Můžeme poděkovat, že jste přišli a bylo nám s tím vám zahrát. Děkuji. Úžasné. Teď komerční okénko, sbírka k dostání s Amogrady ve 4 barvách zde. Mám jí dost, ale ne asi pro všichni. Volná zabava. A tady se to bude dít. Děkujeme. My děkujeme. Tak, dobrý. Vážnost oplývá. No to se dozvíte. Ty znáš, kdo bude v bílém.